Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Jak můžete názorně vidět, tak ten výlet do Alp se na mě jako vždycky nádherně podepsal. Mám totálně celou pusu plnou oparu. Už jsem přemýšlela o tom, že to dnešní video natočím jenom jako audioverzi, abyste se na mě nemuseli dívat, a dám na obrazovku jenom nějakou koláž fotek. Potom jsem ale četla všechny ty vaše skvělé komentáře u toho posledního videa s plavkami a říkala jsem si, že když vám takhle říkám nebo kážu, že si nemáme brát k srdci to, co si o nás myslí ostatní, tak jsem si říkala, že vám aspoň tímto způsobem půjdu trošičku příkladem a ukážu se vám tentokrát v celé té svojí kráse, nebo teda spíš v tomto případě ošklivosti. Ono samozřejmě na první pohled se může zdát, že spousta lidí je na tom mnohem hůř. Píšete mi, že vypadám, že mám krásnou zpevněnou postavu, že mám pevná prsa, nikde mi nic netrčí, nečouhá. A samozřejmě jako každý jsme jiný, to je jasné. Ale já tady budu první v čele, která naprosto dobrovolně přizná, že i já mám na sobě spoustu věcí, které mi prostě vadí, které bych si přála změnit. Tady ty opary, to je něco, na co já neskutečně trpím a hrozně moc mě to ovlivňuje několikrát do roka. Ty poslední 4 dny toho silného alpského sluníčka v kombinaci ještě s tou fyzickou aktivitou, spousty potu a ještě tím prašným prostředím mi na tom obličeji vytvořili tady tuto nádheru, ze které se teďka budu několik týdnů vzpamatovat, léčit a jenom budu doufat, že mi na obličeji nezbyde moc jizviček. Určitě jste i teď poznali, že se mi o dost hůř mluví, nedokážu pořádně otevírat pusu a nedokážu se ani usmívat, protože jak ty rty napnu, tak to prostě hrozně bolí, je to moc nepříjemné, takže omlouvám se, pokud třeba dneska vypadám trošku víc naštvaně, já opravdu nejsem naštvaná, jenom prostě usmívat se teď aktuálně bolí. Každopádně ty Alpy jinak byly moc fajn. Ten první den, začátek byl takový krušnější, o tom vám potom ještě povím, ale ve výsledku jsem nakonec všechno zvládla a jsem na sebe moc pyšná, že jsem to dokázala. S Láďou jsme samozřejmě hrozně moc natáčeli a postupně budu z toho vytvářet ty vlogy, na které se všichni těšíte. S Láďou jsme se nakonec dohodli, že kvůli tomu, že těch vlogů bude víc, tak je budeme vydávat na našem společném kanále Spolu na cestách. Takže pokud vás tady tyto videa z Alp zajímají, tak vás moc poprosím, když nám tam dáte odběr a budete následovat i na našem společném kanále. Odkaz vám hodím tady dolů pod video do popisku, ať se tam snadno můžete dostat. S tím vydáváním bych to viděla, že začnu zhruba tak za 3 týdny, protože teď pořád tam ještě dojíždí videa z Thajska a nechci to do sebe moc míchat, takže napřed dodělám to Thajsko a potom tam tedy začnu dávat tady ty Alpy. Jak to začne vycházet ty videa, tak vás samozřejmě upozorním i tady ve videích na svém hlavním kanále, pokud budete mít zájem se tam na něj podívat, tak abyste věděli, že už tam budou. Každopádně oba s Vláďou budeme určitě moc rádi, pokud se rozhodnete podpořit nás a dát nám odběr i na tom společném kanále Spolu na cestách. Dnešní video bude trošičku kratší, protože opravdu se mi o dost hůř mluví, takže se rovnou půjdeme podívat na to, jak jsem dopadla po těch zhruba 9 dnech na váze. Tento týden to shodou okolností vychází i na 8 měsíců od začátku té mojí cesty, ale nějakou rekapitulaci nebo měření centimetrů si nechám až na příští týden a budu doufat, že se mi tady to trošičku spraví a už se mi bude trošku líp mluvit.
jak jste mohli vidět, tak tento týden mi hmotnost šla dolů o 0,1 kg, což znamená, že jsem zůstala v podstatě na stejno. Vlastně se tomu ani nedivím, protože sice na jednu stranu jsme měli opravdu hodně té aktivity a byla hodně náročná, ale na druhou stranu to jídlo opravdu dělá hodně. Taky bych řekla, že je to hodně ovlivněné i pitným režimem, kterého jsem tento týden neměla hodně. Samozřejmě tím, že celý den jsme pryč, tak nemám tu možnost tolik doplňovat tu vodu, protože i když samozřejmě jsme se občas někde zastavili, tak nosit v batohu tak těžké lahve, třeba 5 litrů, abych měla k dispozici, jenom abych průběžně mohla pít, tak to je docela nereálné. No a pak samozřejmě to bylo i to jídlo. Ono to probíhalo tak, že vždycky na snídani jsem si dala takovou svoji běžnou porci, protože jak už z mých videí víte, tak já se nemůžu ráno pořádně najíst nebo kdykoliv před nějakou aktivitou, protože potom v průběhu toho cvičení tak mi bývá špatně, když se hodně najím. Takže jsem si dávala jenom běžnou porci. Potom v průběhu toho celého dne jsme byli na tom výletě, takže jsem jedla jenom takové svačinky, měla jsem nějaké proteinové tyčinky a nebo případně, já nevím, třeba nějakou čokoládu nebo sušené ovoce, prostě takové jednoduché cukry, jenom abych si doplnila energii. No a potom jsme se vrátili na večer do toho ubytování a tam jsme měli večeři, a takže jsem si vždycky dala nějakou zase normální porci, ale klasické hlavní jídlo. A na to já nejsem zvyklá, protože víte, že já si dávám na večeře něco vždycky menšího a lehčího. Takže když tam jsem měla, já nevím, v 7 nebo o 7:30 večer velké jídlo a potom jsem ještě hned upadala únavou, chodila jsem spát okolo 10, tak to tělo nemělo ani dostatečnou šanci něco z toho strávit nebo to nějak jinak zpracovat. Takže si myslím, že to jídlo mě v tomhle výsledku taky hodně ovlivnilo. Takže z toho vyplývá, že jsem v podstatě zůstala skoro na stejno. Uvidíme příští týden, jestli se třeba tady ta aktivita odrazí nějak v těch centimetrech, jestli se mi třeba nepodařilo trošičku vybudovat nějaké svaly těmi výlety, těmi túrami. Teď následující dny si plánuju dát maličko pauzu, trošku zregenerovat celé tělo a samozřejmě pokusit se zahojit ten obličej, ať to mám trošičku lepší. A myslím si, že už třeba od příštího týdne bychom mohli zase začít s nějakými výlety tady v našem okolí, těch jeseníků, ať mám nějaké i záběry tady do těchto videí a můžu je nějak ozvláštnit. A taky vím, že i vám se ty vlogy z našich výletů líbí, takže doufám, že už to tak nějak vyjde, že příští týden už bychom mohli zase někam vyrazit. To by pro dnešní video bylo všechno. Já moc doufám, že jsem vás neznechutila tady tím svým vzhledem. Opravdu se omlouvám, ale říkala jsem si, že se nebudu vymlouvat na nic a že vám prostě ukážu tak, jak to aktuálně je, abych nebyla nějak pokrytecká, že vám tam říkám ve videu s plavkami, ať překonáte ten svůj strach a vyrazíte a já se pak zbabile schovám za nějakou koláž. Takže tady mě máte a teď ještě na závěr vám tady dám tedy i ty fotky z těch Alp, abyste se mohli tak navnadit, viděli zhruba, co jsme my zažili a třeba vás potom budou i zajímat ty vlogy, které tedy, jak jsem říkala, budou zhruba tak za 3 týdny na našem společném kanále Spolu na cestách. Zatím se mějte moc krásně a společně se zase uvidíme v pátek u nového videa opět ze série Co jsem dnes jedla, abych zhubla. A pokud se vám dnešní video líbilo, tak budu moc ráda, když mi u něho napíšete komentář anebo tady necháte palec nahoru a odběr. Mějte se moc krásně a uvidíme se příště. Zatím ahoj!